Víte, co je to quishing a jak se proti tomu bránit? Dneska to nebude jenom o tomhle tématu, ale povíme si i o super tenké Motorola a nebo o zajímavém Honoru s gimbálem. Tuto epizodu přináší Mobil Pohotovost, u které si můžete přes novou službu Cashtag Upgrade pronajmout iPhone 17, Pixel 10, Galaxy S25, iPad nebo MacBook za tu nejnižší cenu v Česku. Více na mp.cz/pronájem. Právě začíná další mini podcast podcastu Pod zlatou lampou. Tentokrát jsme tady jableční zástupci, ale nebude to tentokrát už o iPhonech. Povíme si něco o novinkách, co nás zaujaly z posledních 2 týdnů. Takže třeba něco o Honoru, něco o quishingu a určitě si počkejte, ať se dozvíte, co to je. A zdravím tě tady, Michale. Ahoj Míro, čau, ahoj diváci. Je to tak, tentokrát to vlastně vůbec nebude o Apple, takže ta zmínka byla zbytečná. Nemusí to vypínat rychle, ne, tentokrát opravdu ne, ale bude to opravdu zajímavé. Já vlastně mám hrozně rád ten název mini podcast, vždycky se k tomu vracím, že vlastně mini, ale maximum informací, takže bude se na co těšit. No, tak, čili pojďme se do toho vrhnout. Chceš to vykopnout dneska? Ty jsi zmínil quishing, což zní jako, co to sakra je, že jo? Slyšel jsi někdy quishing? Já jsem to nikdy neslyšel, až dneska, když jsi mi to řekl, tak jsem to slyšel. Je to i pro mě je to vlastně docela novinka, ale vlastně se jedná o docela novodobou hrozbu, která je ale založená na věci, která je nám všem běžně známá. A to jsou QR kódy. Určitě si spoustukrát skenoval různý QR kódy, ať už to jsou faktury, nebo ať už to jsou různý webové stránky. Dneska už vlastně docela snadno se dá, a všiml jsem si toho i na nějaký tady hvězdárně v Hradci, tak mají vyloženě, že si naskenuje, no teda nefungovalo to, ale mělo by, že si naskenuješ Wi-Fi a ono ti to rovnou přihlásí, takže ty QR kódy jsou obrovsky rozšířená věc. Dneska už jsou i meníčka, že jo, platby různých jako věcí u stolů a tak dále. No jo, jenže takový QR kód může vést i někam, kde byste být nechtěli. A to je právě ten quishing. Není to phishing, tak jak ho známe, že z vás někdo chce vyndat informace, který sdílet nechcete, bez vašeho vědomí, ale jedná se o quishing. Tak to je ta věc. A vlastně úplně jednoduše řečeno šlo o takový experiment od technologické společnosti ČMIS, snad to čtu správně. A oni udělali takový krátký video, kdy si jako lidi vlastně skenovali ty QR kódy, ale problém je, že vlastně nikdo nepřemýšlí nad tím, že QR kód může být problém. A ono tě to někam nasměruje. Otevře ti to stránku, kam ses prostě vlastně ani nemůžu říct nechtěl dostat, ty jsi nevěděl, kam tě to dostane, ale je to taková hádanka a ta hádanka samozřejmě může skrývat i docela velký nebezpečí. Takže vlastně ta moje informace je o tom, bacha na to, protože ten QR kód může být opravdu jako velice pochybný a může vás zavíst na stránku, která by vás na první pohled třeba nenapadla, že skrývá něco nebezpečného, takže bacha na to. Jednoznačně, no, jako je potřeba si dávat pozor, já vím, že nevím, jestli si to tehdy zaslech, ale jednu dobu se na značky, dopravní značky, které sloužily k označení modrých zón v Praze, dávaly i QR kódy. A mám si, že někdo ty QR kódy začal přelepovat a byly směrovaný na falešnou platební bránu pro zaplacení těch modrých zón. Hele, je to tak. Pak od toho ustoupili. Je to problém, protože všechny ty QR kódy jsou většinou někde vytištěný a to je vlastně celkem jedno, jestli jsou na digitální obrazovce nebo vytištěný, ale dají se strašně snadno nahradit jiným. Úplně stejná samolepka, přesně. Nebo třeba jenom ten čtvereček. Ty si toho prostě nevšimneš, nebo si řekneš, no tak asi ho aktualizovali, tak je to přelepený. Vůbec tě to nenapadne řešit. Já jsem snad nikdy neřešil bezpečnost QR kódu. A musím se přiznat, že si na to začnu dávat větší pozor. Kam mě to vlastně vede? Ideálně tam neklikat, ale někdy je to fakt těžký, protože nevíš, jestli to je bezpečný nebo ne. Je to taková černá skřínka, tak bych to nazval. Takže quishing je nový téma. Quishing. No a já si navážu další novinkou a to je, že Instagram mění mírně jeho prostředí. Už si ho můžete vyzkoušet, co se týče teda spíš těch asi Android telefonů. Přemek u nás na webu o tom informoval. Mně se to dokonce, tohle nové rozhraní zobrazilo už asi třeba před měsícem poprvé na nějakém Pixelu,
tehdy se mě ani neptali na nic. V tuhle chvíli by některým uživatelům mělo vyskočit takové okýnko, že navigace na Instagramu je teď snazší a můžete si vybrat, že jestli to jako chcete, anebo teď ne. Takže to lze odmítnout, nicméně pokud to přijmete, tak už se nelze vrátit zpátky. Já jsem to měl asi před měsícem, už jsem to testoval, tohleto nové rozhraní a nikdo se mě ani na nic neptal, čili nejspíš hádám, že jsem spadnul do nějakého AB testu, to oni docela často dělají, že si zkouší nové funkce na pouze nějaké menší skupině uživatelů. No, co k tomu dodat? Nově budete mít na spodním panelu vlastně 5 záložek jako dřív, ale ta druhá už nebude lupa a tím pádem vyhledávání a taková ta matice náhodného obsahu pro vás, ale tam budete mít nově Reelsy a uprostřed, kde bylo dřív tlačítko pro přidání nového příspěvku, ať už to byl Reel nebo normální příspěvek nebo cokoliv jiného, tak nově tam budou zprávy. A zprávy už tím pádem nebudou se otvírat tak, že když si otevřete tu apku, swipenete jakoby směrem doleva, tím pádem vpravo, tak tam nově zprávy nebudou a naopak, když uděláte tohle gesto, tak se dostanete na Reelsy. To je právě trošičku ten kámen úrazu, to, co se mi na tom jako nelíbilo, že člověk má prostě zažitý, že otevřel Instagram, swipenul jednou doleva a byl ve zprávách. Nově budete na Reelsu. A musíte swipenout vlastně 2krát, abyste byli ve zprávách. A nebo teda kliknout dole na ty liště, na ty zprávy. No. Nebo tu aplikaci úplně odinstalovat, ale mně se to teď povedlo s Facebookem. Takže chápu, no tak prostě buď to teď, nebo v budoucnu, každopádně ní krok zpět, je to tak, zůstává tam nový design, vypadá to, že asi bez změn, to, co si na tobě testujou, teda vypadá, že bude podobná věc, kterou i prezentovali na těch slidech, takže to asi bude věc, kterou opravdu jako zachovají. Mě vlastně vždycky štvalo, že se swipelo prostě do prstem doprava, takže vyjela kamera, jo, prostě jako, že se hned šel fotit. A mně se to nějak dělo, že jsem tam furt skákal a furt jsem něco fotil blbě, asi jsem starý. Ale každopádně ty jsi říkal zprávy. Co jsou zprávy? To nejsou zprávy, jak se mu neříká na Instagramu, ale DMs. Takže prosím vás, DMs se přesouvá, je to složitější, dostanete se tam trošičku hůř, ale je fakt, že Instagram opravdu jako reálně začíná být nový messenger pro velkou část lidí. No jasně. A už dlouho, to není žádná novinka. Tak jenom nejsou to zprávy, jo, jenom jakože Míro. Ach jo. Dobře, pardon. Nic se neděje. Já ti to prominu. A možná tě zaujmu. Můžu pokračovat. Můžu pokračovat. V tom případě začnu mojí druhou a poslední novinkou, kterou tady mám, a ta je od Honoru. Jmenuje se Robot Phone. Co si pod tím asi jako představit? Ty jsi to viděl, takže ptát se tě nebudu, ale Robot Phone je to něco, co je takový jako koncept, vyšlo nějaký videjko a hned co to zkusím popsat všem divákům a posluchačům, protože tady to nemám teď k dispozici a asi ještě dlouho mít nebudeme, jakožto reální zařízení, protože se jedná o jakýsi koncept, který Honor představil a je to vlastně věc, kdy máte standardní telefon, vypadá to vlastně docela obyčejně, jenom má takový jako větší ten fotomodul. Jenže pod tím fotomodulem se skrývá vlastně jako výsuvný rameno, který vypadá jako, pamatuješ takovýho toho robotka, toho Wall-E, jak to bylo? To říkám blbě, ale jak jezdil, povídal si, že jo, jako ten rozbitej. Jo, já vím, jako plechovka. Ano. Hrozně roztomilý. Ano, myslím, že Pixar to dělal. No a bylo to hrozně roztomilý. No tady to je teda méně roztomilý, protože je to telefon, který jako vlastně, když se koukáš na displej, tak najednou zezadu na tebe vyjede rameno a podívá se na tebe čočka a ta se může rozhlížet. Funguje asi teda jako i gimbal, takový jako jednoosí nebo nevím, ale hlavně i když ten telefon položíš, tak on si vlastně s tebou jako bude povídat, možná kejvat hlavou a tak dále. Bude moct sledovat osoby, předměty, rozpoznávat a tak dále, nějaký AI samozřejmě, ale ať už to bude k čemukoliv, jestli to vůbec k něčemu bude, tak vypadá to hodně zajímavě. Já se na to teda docela těším, co s tím vlastně vymyslí. A nějaký představení bychom měli mít příští rok, ale hned na začátku, tedy v MWC 2026 v Barceloně. Tak uvidíme, jestli se nám tam povede propracovat se, podívat se, vyzkoušet si a jestli tam vůbec bude, protože víme, že takovýhle koncepty jsme viděli několikrát, ne teda takovýhle, ale několikrát a byly většinou za sklem, protože to bylo taková jako věc, na kterou se ještě čeká a je otázka, jestli se vůbec na náš trh dostane. Já si teda naděje rozhodně nedělám, ale hrozně by mě zajímalo to minimálně vidět v reálu, jak to bude skenovat to svoje okolí. Samozřejmě, pokud chcete vidět, jak to funguje,
není nic jednoduššího, než zajít na náš web dotekomanie.cz. Přesně. Ty tam máš ještě něco nového? Určitě, mrkněte. Jo, mám tady jednu novinku, ať nezůstaneme, respektive ať ten Apple tentokrát vynecháme, tak mám tady jednu novinku od Motorola, která je ale možná maličko navázaná, protože Motorola má taky nový Air model. A ten je tenoučký. Má 6 mm, konkrétně 5,99, je to Motorola Moto X70R. Zatím je to model určený pro Čínu, ale Motorola většinou to dělá tak, že představí ten stejný model nejdřív v Číně a pak ho přiveze do Evropy. Úplně stejný. Většinou jenom změní název nebo kapacitu baterky. Možná i technologii, takže, ne? Nebo jenom kapacitu? Občas i technologie, ale uvidíme. Teďkom poslední dobou už mi přijde, že aspoň u té Motorola. Mám pocit, že se to nestává tolik. Jasně. No, každopádně telefon tenoučkej, 159 gramů, takže je lehoučkej, 6,7 palce, 120 Hz OLED. Motorola se tam podařilo narvat 2 foťáky, což je super, je tam i ultrawide, takže oproti Apple tady to se povedlo. A je tam i super baterka, 4800 mAh, protože použili nejspíš tu novou technologii. Takže v tomhletom je to fajn, IP68, IP69, ale co je důležité dodat, tak tenhle model není myšlený jako nějaký top model, ale spíš taková vyšší střední třída, a to aspoň soudíme podle procesoru Snapdragon 7 generace 4. Takže to bude asi v tomhle dostupnější model. No, takže Motorola se nejspíš si taky svést na té vlně, dělat tenký telefon, ale uvidíme, jestli se to vůbec Apple povede, jestli vůbec Apple ten model Air uspěje. A no, takže to je vlastně... Tenkost nade vše. Je to nový trend, všichni ho teď musí dohnat, to je přece úplně jasný. No, já jsem na tebe zahrál samozřejmě takovou jako interní hru, nikdo to nezná, a protože jsem na začátku zakázal úplně téma Apple, abych neodlákal všechny diváky, který třeba Apple nezajímá, ale já vím, že jsi tam měl jednu novinku, která upřímně mě vlastně docela taky zaujala. Je to rychlovka, pojď to klidně pustit i na závěr, proč ne? No tak jo, pokud jste neslyšeli ten předchozí díl, a nebo jste ho neslyšeli celý, protože my jsme se o tom bavili až úplně na konci, tak máme tady jednu jako Apple novinku, a to, že Apple se úplně nedaří dokončit Siri, protože Apple nám slíbil v roce 2024 v létě, že dodá úplně novou Siri, která nám bude rozumět, bude zpracovávat data, mám pocit, že říkali i jako víc lokálně, a že zkrátka budete moct říct třeba připoň mi, co tamhle říkal někdo ve zprávách nebo tak něco, a měla to být zkrátka mnohem lepší, chytřejší Siri, co měla využívat umělou inteligenci. Bohužel to vypadá, že respektive nevypadá to moc nadějně. Apple to dle nějakých zákulisních informací cílil do iOS 26.4, což tady odhadujeme, že většinou tyhle ty updaty v průběhu roku minimálně, ano, příštího. No právě, nejdřív na jaře, spíš už pozdní jaro, léto, začátek léta. Zkrátka docela za dlouho by to bylo, ale vypadá to, že Apple se úplně nedaří to jako dotáhnout, a podle nových zpráv mají zaměstnanci trošku obavy, jestli se to vůbec povede, protože oni už prý testují nějaké první verze této přepracované Siri a prý to není úplně ono, a dokonce to vypadá, že někteří lidi i jako odchází z Apple nebo zvažují, že odejdou brzy. No. Protože se bojí toho. No tak já tady mám jednu zprávu pro Apple. Slibotechna. Je to taková jako poslední dobou trošku slibotechna. A jako jestli se jim to nepovede, aspoň v té poslední 4kovém updateu, nebo já nevím, kolik jich vlastně nakonec může teoreticky být, ale jestli se jim to dostane až do iOS 27, to znamená, že první beta bude červenec, nějaký jako veřejný představení září, říjen, odladěná tak možná v listopadu, a jestli vůbec. A jestli až tam se dočkáme nové Siri, no tak to teda potěž koště a hodně štěstí Apple, aby se v tom dnešním AI-kovém světě, který je už absolutně někde jinde, a natož za rok, když se nám každý týden něco posouvá, opravdu držím palce, aby se Apple vůbec udržel, a jestli tohle nebude třeba i Tima Cooka stát místo, nebo spíš náhradu, která tak nějak jako na sebe asi nenechá dlouho čekat, všichni ho máme rádi, jasně, klidně tam buď, ale Time,
přece jenom čas utíká rychle a AI jako se neptá, takže jsem zvědavej, jestli náhodou tohleto nebude přece jenom více změn najednou a jestli to vlastně Apple ustojí, nemyslím jako firma, ale myslím, že ho to bude stát hodně peněz a hodně bodů u lidí. Rozhodně, no. A ještě tady bych možná dodal jednu takovou zajímavost, kterou jsem tady ještě se dočetl, že údajně jsou tam 2 týmy, které pracují na 2 různých přístupech a co se týče té nové Siri a ten jeden používá Gemini na pozadí a ten druhý tady je jejich model. O tom se hodně spekulovalo, že nasadí prostě v rychlosti, hele, dáme tam ten nejnovější, ale cizí. Jako divím se, že Gemini, jestli to vyhodnotili jako nejlepší model, možná tam interně testují všechno možný, buchy, co se k nám dostalo za informace, třeba se to k nám mělo dostat a čekají na odezvu od lidí. Já jsem teda jednoznačně pro Gemini, ale jsem zvědavej, jestli se tam náhodou třeba ještě s OpenAI trošičku nepropojí, protože tam ta cesta byla i dřív. Já si myslím, že by fakt už neměli moc jako na to čekat. Už je to jedno, něco tam dejte. Už je to jedno, hlavně ať to zlepší prostě, ať použijou jakoukoliv AI, co už dneska je, ale jakože, víš co, vypadá to, že to kolo znova nevynaleznou už, jo, a lepší použít už nějaký, co už jako jezdí. No. Klidně tam dejte nějaký Zoner AI nebo něco, je to jedno, prostě cokoliv bude lepší, než to, co tam máte. No tak tolik trošku skepse na závěr, ale myslím si, že technologicky ten svět jde opravdu hodně rychle kupředu, i hardwarově, i softwarově a je rozhodně na co se těšit. Jednoznačně. Čili to je pro dnešek tak nějak všechno. Dneska pro změnu kratší, nicméně informacemi nabitý díl podcastu Pod zlatou lampou. Je to tak. Jsme rádi, že se díváte, určitě nám dávejte jakoukoliv zpětnou vazbu, jsme za ní moc rádi, ať už pozitivní nebo negativní, ale tyhle ty mini podcasty jsou přece jenom o něčem trošičku jiným, je to opravdu jako nabitější, tady si povídáme trošku méně o tom jednom daném tématu, než u těch ostatních vydání, tak jsem zvědavej, určitě nám napište, co máte třeba i radši, na co koukáte, radši co posloucháte, jestli na nás koukáte, ahoj mami, ale jsem zvědavej, určitě nám dávejte jakoukoliv zpětnou vazbu, jsme za ní opravdu moc rádi. Tak třeba zase u příštího dílu. Na viděnou a naslyšenou. Mějte se krásně, mějte krásný start nového týdne, pokud nás posloucháte hned v den vydání v pondělí. A nezapomeňte nám dát like, odběr a samozřejmě komentář. Všechno čteme.